ukázat vybavení. Čau, pojďme se spolu dneska podívat na výstavu. Čau, pojďme si dneska ukázat vybavení, které používám. Jsou to sice takové obyčejné, ale nedám na ně dopustit. Jinak toto je záběr ze Sokolky ve Vsi nad Moravou, kde to mám nejraději. Kůželi. Další pomůcka, kterou používám, je Salibol, který zlepší vaši techniku a sílu střelby. Florbalový nahrávač, který vám zlepší vaše přihrávky a můžete díky němu střílet z první. A samozřejmě míčky nesmí chybět. Potom používám tady tyto terče a jsou parádní na přesnou střelbu. Moc děkuju a měj se.